Pokus byl v rámci pískovce, sábru, vodu, krabičku na rozmíchání sábru. V krabičce smíchejte různobarevný písek. V tom písku nasypte sádru a rozmíchejte na žítkou kaši, do ní přisyp pořádně stvrdnout. Sádru sklopte třeba na talíře. Je to docela měkký, dá se to strhnout, porovitý to je. Je to hodně. Neživá příroda, horniny a nerosty.